Špárka. Nesmírně slušný darem na dění i kamarád v podstatě, který měl prostřed kariéry a ten začal ten seminář dělat a tak teďka se to vyníšku. Bylo to shodou okolností, já jsem nevěděl, že přijdu tam, tak se to týkalo kvalifikace opatření v krajině na hydrologický režim. Ona to trošku byla reakce na ještě zase na jiný seminář, který tady byl před krátkým časem a ten se týkal toho sucha 2014-2018, kde já tady mám závěr z toho sucha, kde v podstatě se ty účastníci shodli na tom názoru, že se směšují dva problémy, které jsou v podstatě paralelní. Jeden, že je jak zajistit pitnou vodu pro obyvatelstvo, průmysl a tak dále, a i vodu v tocích a v podzemní vodě, a druhý směr, že jak prostě dát do pořádku krajinu a dosáhnout toho, aby v té krajině se ty vody víc udržela. Výsledkem toho semináře bylo, že se to směšuje a nahrazuje, ačkoliv v některých směrech, jak už říkal, přesečník byl ty dvoje proti sobě. Ještě než pustím ten PowerPoint, tam byl ještě jeden zajímavý příspěvek Petra Šercla z Hydrometeorologického ústavu, který ukazoval, že to tvrzení, že když spadnou přívalové srážky na suché povodí, takže prostě to otečou a více z nich nedostane do toho místního oběhu, že je falešné, dokazovalo to na spoustě dát od roku 2013. Je to tak, že když je to povodí opravdu vyschlé, tak i když do toho na to spadne přívalový déšť, tak to, co oteče, je velmi malé. Nebudu říkat jeho data, my máme teďka stanice na Rakovnicku, na Holešovickém potoce a v Rakovníku a v květnu tam spadlo asi 60 mm za dva dny. Z toho část jako velice intenzivní, takže skvěle nic tam prostě tekla, dýna a tak dále. No a ty otokové koeficienty z ty části, kde se děly tyto erozní jevy, tak tam oteklo 3% srážky. A z Rakovnického potoka, kde se nic nedělo, tak tam otekl nějaký promile. Samozřejmě, kdyby to povodí bylo nasycené vodou, tak to bude nečím. To je jenom ještě před tou prezentací. A teďka teda, tady byly tři části. První, to je staršího data, rovnosti změny infiltrace změnou vodné půdy na les. To jsme dali už dost dávno a používali jsme metodu CN, to je americká metoda, která se používá pro stanovení přímého otoku ze srážky. Vyvinuli to ochranáři půdy pro malá povodí. Časem to začali používat po celém světě všichni a používá se to i právě pro odhad toho, jakým způsobem změnou využití krajiny nebo využití pozemku se dá dosáhnout změny těch otokových poměrů. Ta metoda má nějaké předpoklady, není příliš sofistikovaná, ale jakž tak funguje.
ty čísla otokových křivek jsou v podstatě jenom transformované retenční kapacity půdy, to je tam prostě jinak pojmenované. V našem státě jsou ještě čtyři skupiny a jsou od nejpropustnějších Aček po nejméně propustné D a většinou u nás jsou ty Bčka, Cčka, ty střední. No. Ty výhodou, proč se to používá, je, protože z různých zdrojů, jako z různých zemí, existují tabulky, které uvádějí, jak se ta retenční kapacita půdy má uvažovat při různých opatřeních v krajině. Počínaje různým způsobem agrotechniky, jestli jsou řádky správně, a nebo jestli nějaký procent a tak dále, až po změnu na lesní půdu. Nejdřív jsme zkusili, jak efektivní jsou různé změny využití. Tady vidíte ty změny od louky les jako nejmenší účinnost až po orná půda les, což se dá očekávat, že bude působit nejvíc. Jako všichni víte ze zkušenosti, že když spadne přívalový liák do dobře udržovaného lesa, tak není celkem nic moc prudceho téka. My jsme se pak zaměřovali, protože ušlo o sucho, na infiltraci, a tam má určitým způsobem obrácený trend, jako čím větší srážka, tady na ty vodorovné úsevíčka srážek, poměrně do vysokých hodnot, 50 mm, tak účinnost na snížení toho rychlého toku klesá, ale na infiltraci stoupá. Což je celkem logické, ale jako je dobrý si to uvědomit. No. A tady jsou, tohle je to samé jenom pro ty různé změny, to už můžete přeskočit. A my jsme pak udělali takový pokusný výpočet, že jsme řekli, že z toho grafu, který tam byl předtím, zvětšení infiltrace při srážce 50 mm denní, nebo 50 mm, je to nějaký interval, kročím, tak je asi o 19%. Je to průměr pro ty nejčastější kategorie půd. A další předpoklad, který jsme zavedli, je, že srážkové události, kterých se to týká, budeme uvažovat ty, kde byl denní úrovně větší než 20 mm, protože pokud na jakékoliv povodí padá, to, čemu teda pan doktor přímě tak tohle říkal v televizi, nějaký deštíček nebo něco takového, tak to jako samozřejmě povrchový otok nevyvolá. A potom ještě jsme tam zavedli předpoklad, že podíl vodné půdy na ploše povodí klesá se zvětšující průměrnou srážkou, to je nadmořskou výškou, to se dá jako samozřejmě zjistit. No, udělali jsme takovou tabulku pro různé srážky, to znamená různá výšková pásma, kde ten počet srážek nebo podíl srážek na 20 mm z celkového úroku se mění samozřejmě s tou narůstající srážkou, jako jich přibývá. A pak na druhé straně podíl vodné půdy samozřejmě zase klesá. V tom nejnižším srážkovém pásmu 550 mm jsme uvažovali 50%, tam, kde na poši 900 mm jsme v horách, tam už skoro není. No a teďka se tady objevuje takový ten efekt nepříznivý prostě pro to celkové hodnocení, že když vynásobíme ten podíl těch srážek na 20 mm a podíl vodné půdy, tak se už dostáváme do poměrně malých čísel. Když v uvedeném příkladu součin podílu srážek na 20 mm a podílu suchovné půdy v těch nadmořských výškách 550 až tam má být 700 mm, tam má být, je zhruba 8%. Takže samozřejmě tato opatření jako fungují, ale
jako opravdu účinná by byla jen tehdy, kdybychom je mohli aplikovat jako opravdu velikánské míře. To znamená, že když uvážíme, že těch 8% je ještě pro celou ornou půdu v tom původní, a když nám zemědělci pomohli, aby jsme dali si z toho, já nevím, 10-20%, tak to bude brát. No. Takže z toho pak jako vychází, že tato opatření jsou účinná, je potřeba je dělat především kvůli erozi, je potřeba je dělat kvůli snížení lokální povodní, ale pro zvýšení infiltrace jsou, i když se pak porovnají s dotací pozemní vody, tak jsou poměrně malé. Je třeba si uvědomit, že podobné násobení menších čísel mezi sebou jako pak platí i pro všechna ta opatření. Třeba teďka se jako hodně mluví o ty vodě ve městech a tak dále. Samozřejmě pro ty města, pro tu oblast je to dobrý, ale z hlediska celkový bilance a celkový prostě odtoku v řekách to velký význam nemá. Takže tohle byla první část, tohle to jsem už vlastně řekl. No, tohle to, on to tady Martin vlastně říkal, já to jenom doplním. Jak, co tady bych, to není ani ty prezentaci. Já jsem někdy loni se seznámil s číslem od výzkumu ústavu z bruselských meliorací, kde odhadovali, o kolik miliard metrů kubických vody se zadrží méně teďka v krajině proti tomu stavu, který předpokládají, než se ty půdy jako zdevastovaly. Mně se to zdálo jako hodně. A protože mám data pro povodí Labe v Děčíně od roku 1851 do současnosti o odtocích, srážkách, teplotách a mám model, který umí ten hydrologický cyklus jako modelovat, tak jsem zkusil takovou věc, že jsem ten soubor rozdělil v roce 1951. Kdy si myslím, že to zase být budou jako nejhorší. A docela mě potěšil, a ten model má jeden z parametrů vlastně tu retenční kapacitu půdy jako modelovou, není to přesně to, co by se naměřilo. A ten model se optimalizuje, to znamená, to se tam nezadává předem, ten model si z těch dát hledá, co tam má být. A jako potěšilo mě, že to vyšlo, že opravdu v tom starším období vychází ta kapacita ty půdy asi o 30 nebo 35 mm větší než teďka, to znamená, že ty půdy teďka zadrží opravdu méně vody. Číslo se neshodovalo přesně s tím údajem od toho meliorační ústavu, ale to byly rozdíly jako nějak žádným řádu, to byly prostě samozřejmě jiný, ale zcela srovnatelné čísla. No a potom, když jsem zkusil použít pro to současné období v tom modelu tu původní půdní kapacitu, tak jsem zjistil, že ten efekt v tom, je to v tom modelu, říkám, jako asi to tak zhruba bude, je velice příznivý pro půdní a pro zemědělský sucho, který se zkracuje, ale tou půdou, když je ve špatném stavu, to znamená, že je děravá, že postrádá jinější částice, tak ta voda rychleji prosákne dolů, dostane se do podzemního otoku a dostane se i spíš do podzemní vody. Takže vycházelo mi z toho, že v současné době patrně tak nějakých, já nevím, 10 metrů kubických v dlouhodobém průměru teče většině víc vody, než tam tékalo někdy teda před mnoha lety. To je to, co jsem teďka popsal. Tady to dokládá obrázek, který, to je sucho 2015-16. Ta zelená čára je pozorovaný odtok a ta modrá a černá jsou modelované průběhy tím modelem pro rozdílné půdní kapacity, tady to bylo 40 a 70 mm. Je vidět z toho, že pro takovéhle sucho,
kdy už v podstatě opravdu není z čeho brát, tak rozdíl v té vůdní kapacitě ty průtoky nějak neovlivní. Ty prostě jdou do zcela minimální hodnot. A zatímco ty čárkované průběhy, což je teda modelování té vůdní zásoby vůdě, tak tam je vidět, že ta větší vůdní retence se samozřejmě zkrátí to sucho docela značně v té vůdě, čili takhle to funguje. No a ještě jeden zajímavý obrázek, který to už není modelování, tohle je jenom ten obrázek, toho říká více. To, co je červeně, tak jsou nahoře srážky a dole odtoky 2015-16. A to, co je modře, tak je 1863-1864. Jako vypadá to, jako že ta příroda opisuje. A je zřejmé, že v tom povodí nemohly nastat nějaké zcela zásadní změny, protože potom by ta reakce na ty srážky byla jiná. Jako, ona je otázka, jestli v tom období 1863-64 to povodí bylo v nějakém jako zvlášť dobrém stavu, to vůbec nemuselo být, ale ty změny se mohly kolísat tím. Takže to je tohle. A tady tohle můžu, to je jenom další počet pro malé povodí, v kterém byly navrženy všelijaké změny v krajině, zvětšující retenci, a když se to namodelovalo, tak to dopadlo zase stejně. Prostě celkový otok, základní otok, dotace pozemních vod poklesla a zvětšila se zásoba půdní vody, to jenom poklesuje to samý. No a pak ještě jenom maličkost. Po tom suchu 2015 jsme zkoumali, proč v Lužnici nic neteče. A ono tam teďka taky letos nic neteče. Lužnici, která má zhruba 4000 km čtverečních, tak těch suchých obdobích teďka odtýká 1-2 metry kubických na vteřinu, což je nepředstavitelně málo. A je to třeba z Otávy teče 6, nebo takhle. No a ono je tam, ta rybniční soustava tam není zanedbatelná, ona zabírá asi 13 nebo 17, prostě někde v tomto rozmězní plochu. No a když jsme spočítali teda výpár z ty rybniční soustavy a ještě jeho zmenšili o srážky, které tam napadly, tak nám vyšlo, že vlastně ten výpár jako byl daleko větší než to, co tam otékalo. Tam prostě ten výpar v tom maximu činil zhruba 3 metry kubický za vteřinu, což znamená, že ty rybníky v tom suchém období v takovéhle pozici samozřejmě to tomu suchu jako nelepšují to sucho, ale jako jenom to zdůrazení. No, takže pak už jenom, ale tohle to tady, to je už jenom o ty vody, která se odpaří, to tady Martin měl jako se vší parádou. Já jsem tam jenom zkusil spočítat, kdyby, protože podle zitele je pásmu 500 km, má spadnout asi 9%, tak z těch rybníků by to bylo neznatelné, ale když se to vezme do 10 km, tak vidíte, se ta srážka uplatní asi 0,1 mm denní, což tak odpovídá tomu, co si myslím, že se tam děje, že prostě ta voda se přes den vypaří a po nočním ochlazení ráno prostě kondenzuje ve formě horizontálních srážek. Jsem jezdíval na vodu, tak vím, že ráno, když jsem vylezl, stanu a vylezl trájek, jsem byl mokrý, že? Takže takhle. No a to je celý, jako i když se veme výpar, tohle teďka ve vodním hospodářství probíhá nějaká diskuze o nějakým článku o lese, který myslím, že nebyl příliš šťastný, ale když se veme jako ta teorie, kterou tady Martin prezentoval, tak z celého povodí Labe pod Děčín největší měsíční výpar 115 mm
zase na těch 500 kilometrů se ty srážky zjednou asi o 5 milimetrů. Čili jako malinko, jo, ale že by to teda jako velké. Takže to je celé, jako úkolem.